To otvírání piva bychom měli vzít z detailu. Až mi jednou z toho baru povedou. Odebírání piva tam bude. Můžeme se zeptat to nejdůležitější, o čem to dneska bude? Vohovně. Celkem vohovně, soudru. Dneska je to velká romantická scéna, vlastně dva homouši se točí na kolotoči. Příběh je celkem zajímavý, takový plitkej trošku, ale je hlavně to dneska zima. Úplně výborný příběh to bude, fantastický, který se bude promítat po celém světě úplně. 150% výkonu. Ten pohyb je tam hezký, jo. Musel by se jedně pomalinko... Ne, já myslím s jeho kamerou si jedna radka a zpátky takhle jako. Všechny negativy. Hlavní hrdina našeho filmu, Jakub, je... No on. Jakub je v přítomnosti ženského pohlaví velmi, ale opravdu jako velmi nervózní a neumí to. Hugo mu dodává sebevědomí. Až potom. Hugo. Akce. Tak tedy stopka. A ti chce Jakub. Stop. Já taky. Cítíte po několika zkažených záběrech? Pardon, vámi zkažený záběr. Ale cítím se. Mizerně, protože mi to nejde a jak si sám hnusně podotkl, tak to kazím. Dveře do pokoje, cvaká spoušť. Akce. Zbývá jim poslední snímek. Pohled z okna, tam a zpět. No tak ještě jednou, jo? A film se stáčí do vzpomínek v krajinách. Co to stojí režiséra nervů? Hodně! Tady jsou jen podle kalendáře v krajinách mými, kam mě povedou hladí tvoje uplakaný tváře. Dobrý, jako nebuď tam zas tak prostě, já se na to vysvědu, to tam neříkej, bo. Výborně, Rejžo, skutečně jede. Tak co, Péťo, jak tě to tady baví? Ani ne. A víno. Klepej si tou levou nohou. A občas na to. Tak jdeme na to. Zavíte teda, jo. Tak jdeme, jo, nebo jak je to? Tak já si myslím, že mám hlavně čuch na výběr dobrých herců a samozřejmě hereček a... Co to dříví, mysl? Jsem to asi přehodil, pardon. A tak si myslím, že ten film nemůže být neúspěšný. A v rohu na koberci vyhrával gramofon Gershwina. Já myslím, že to je dneska velice úspěšný. Já jsem měl celkem 3 busty, mám 3 skleničku zeleného čaje a jsem pokojený. Ve zbytečném vlaku necháváš za sebou město. Co máš v hlavě, můžu ti nakreslit rukama, naznačit gesto jako pták. Měli jsme každý 2 busty. Já jsem původně chtěl zvracet, nakonec jsem to teda odehrál. Odpružil jsem to, protože to byl středně těžký bus. Já ještě musím k tomhle tomu Čatařovi dodat, že je to fakt jako sexy kost a že fakt zbalím tohle s tom filmu strašně moc zvukuje. Takže tak. Já jsem sexy kost, ale jo. A princeznám se vyčuchá, já si k tobě čuchu. Zajímá. Jak se cítíš dneska?
Dneska jsem smutný. Jako, máš jenu v práci? Ne, mám smutnou scénu. Dobře, ale zase máš veselou kolegyni. Materiálu je jak sraček, to čvátlové. Tak, ale teď to všechno. Co máš v hlavě, můžu ti nakreslit. Geniální. Kdy tam mám naznačit gesta, jak to tak. A utíkám se, a přeskočím ten živáč. Akorát, akorát. Dobrý. Co máš v hlavě, můžu ti nakreslit, rukama naznačit gesta, jako pták, jako pták. Akorát. Pták. Můžem nahoru. Akorát. Akorát. Škoda, že nemají sukni. Věčnej rejpal, vole. Třeba Hirošima. Třeba, ale nějak to nedávej na jeho. No, a jeho statický pomocník. Dobrý. Dneska to je náročný, ty vole. Zrovna jsem se chtěl zeptat, jak se cítí naše největší hvězda. Počasí nám před manželkou. Počasí nám nepřejeno. Taková premiéra, když jsi mě viděla před lety, když jsi napustit vanu, když jsi mě viděla před lety na prknech, která znamenají svět, to bylo něco jiného. Tady je to přece jenom takový víc civilní. Uvidíme. No, dneska je to docela ústý. Protože Hrdlička ten odpovědní série, to je prostě super. Vendo. Ten řekl, že přijde do 5 minut a na něj čeká 50 lidí. Ale on je prikladě. Ulicí sklouznu dolů s prvními paprsky. Já nemám kde, jako já mám další filmy jako roztočený tohleto. Co říká manželka na manželka hlavní hrdiny? Včera na mě také rvali, že jsem opravdu musela trošku povolit. A jako čem povolit? Tak jako trošku uzdu trošku povolit. A manželovi? Ano, manželovi. Tak to je bezvadný. Svatby v domě končí a nevěsty už spí. Tady máme tu zvukaře. Já myslel stárně, stárně vzadu. Jsem moc rád, že se sešlo tolik komparzistů, když jsme vlastně začali schánět až dneska. Trošku mi udělalo vrásky Ludván Dourek, který měl hrát partnera tamhle naší Teresce a měl se s ní pohádat. Bohužel nepřišel, psal mi to asi hodinu před dnešním natáčením, takže si tu roli střihnu sám. Dobře, hele, tak to jenom zkusíme nečisto, abych viděl, jak to vypadá v té kameře, jo? Ahoj, mi dneska nepřišel. Čau. Potřebuji skripta, potřebuji vidět, co jsem měl na sebe, jestli jsem měl pásek, který nemám. Tak tamhle Míla. Jestli jsem měl brýle. A jak si cítí? Herečka? Špatně jako vždycky. Noc hořká jako fernet a lampy jako zmrzlý slzy. Jako to je vozidlo produkce. Já si myslím, že
to bude jeden z nejzajímavějších natáčencích dnů, protože se tam budou objevovat opravdu husté, řekl bych až erotické scénky. A hlavně se na to těší náš hlavní hrdina Pavel Hrubý. No, omlouvám, že jdu pozdě. Ahoj. Ahoj, mistře. Dobrý den. Ahoj. Máš k tomu nějakou teda otázku? Speciální. Speciální otázku nemám. Chci slyšet, jak se mám cítit, jak se mám připadat, co se mám myslet. Tak už snad jako trošku v té roli seš, ne? Dobře, tak ale to ne. Musíš stvárnit sám prostě. Furt ta samá situace, vole. Naskočenej, vole, nesmělej. No, jasně, no. Snad jedno ty nadrženej kosle. Kosle, tak, vole. To hezký, ne, ale... To vypadá jak na tiskovce z vlády, ty vole, tohle. Chci slyšet, co prvního? Jo, to je lepší. Narovaný, vole, myslíte? Jo, trošku jako divadelně to přehrávej. Chceš to prostě prodat, tu chylačku. To taková pěkná roli. A my jsme si to zkoušej, takže jeden. Jeden, teď. Já myslím, že... Ne, musíš trošku, já chci tam to přiblížení těch hlav, takže... Jeden pořád, no. Teď. Ty se vlastně jmenuješ, myslím, doopravdy. Jsem to přece říkala, Marta. Jo, no jasně. A ty se jsme ještě A jsem nějakou přádej! Máme takovou jednoduchou úlohu pro vás. Ano. Vy tady čekáte na výtahu. Jo. Ve výtahu se odehrává nějaká scéna, kterou bych tady natočili. Akce! Čau! Ještě jedno. Toho mám. To ještě pětkrát. Nedrž se mi tady. No. Takže ještě jednou. Dáňa měl správnou poznámku. Pocen! Že normálně poběžíš jak dolů, protože budou slyšet ty kroky. A my budeme všichni tady držet hubu, jo, aby si utříme za rukaře. Akce! Michale, u tebe dobrá? Dvě roky. To je tvé? Škoda, že tam nejsem já, někdy to bylo dokonalý. Slunce se vyhouplo na oblohu, stejně jako včera. Noc se vkrádá do ulic za večera. Tráva je zelená a opilcům kvetou nosy. Lehkým holkám plácaj nohy bosí. Na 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 na. Přináší ti z cesty kamínek z Versaje a čekám naivně, jestli roztaje. Cigáro. Normálně cigáro. Já už v tomhle městě žiju 35 let, vole. A Milane, ne. Ty vole, kolik je vůbec Milane? Já 44, vole. To je ono, ano. Vlkovka, jo. To je takzvaná vlkovka. Půjdej se toho mnou. To je v ohlínu aspoň, jako. Bacha, žádný detail, jo, jsem tu Malbora. To by nás mohlo prozradit. Ticho, jedem. Vyhouplo na oblohu stejně jako včera. Noc se vkrádá do ulic za večera. Tráva je zelená a opilcům kvetou nosy. Lehkým holkám plácaj nohy bosí. I tohle může být moje Amerika.